Jdeme to zmáčknout, vole. A co jsem proved? Co jsem proved? Já to nebyl! Já to nebyl, přísahám! Jo! Čus! Já vás vítám u prvního partu na hru Outlast. Já tomu říkám Outlast, jestli to můžu vyslovit nějak jinak, mě to úplně jedno. Já to všechno řeknu během tady ty blbý ukázky, co tady potom je. Ano, zkoušel jsem si to, abych věděl, jestli mám grafiku nastavenou správně, takže jako si neříkejte, že jsem to nějak předtím hrál a teďka to všechno znám na spaměť a nebudu vyděšený. Zase ne, se nepřihánějme. No, co o téhle hře vím? Vím, že to je kurva strašidelný. A že se pohybujeme v nějakým blázinci. No. Já jsem slíbil, že tady tu hru budu natáčet jednou týdně. Nebo aspoň prostě jednou týdně vydám video, dokud nedotočím tady tu hru až do konce. A pokud to nesplním, tak budu muset splnit challenge. Psal jsem to na fanpage, vím, že to tam zkontrolovat. No a je to taky prodloužený, ale já to nechci tady všechno vysvětlovat. Když na to je teďka čas, ale blá, jedeme v autě do blázince. A budeme fucking reportéři. Ty vole, proč ta kamera furt padá? Budeme reportéři a napíšeme o tomhle strašně dobrou zprávu. Na Blesk, na Šíp a dokonce i na Dovu. Protože to všechny zajímá. Nová jako, já vím, že to není časák, ale tam o tom uděláme reportáž. Vezmeme si všechny kokotinky, co potřebujeme. Tohle vůbec není potřeba. No baterky samozřejmě. Si vůl vezme jenom jednu, samozřejmě. Z té ty baterky jsou tuškový a on tam má tu normální infolitium, nebo jak se tomu říká. No, to je ten roztok, co v tom je. A to je jedno. Lion. Jo, lithium, jont. No, to je fuk. Prostě tam je jiná baterie než ta tušková. Tak já tě neseru. Já se přiznám, že já vůbec nebudu číst žádný texty, nebudu vnímat příběh, pokud to bude možné. No a více mi to tak budu jenom procházet. Tady to zhackneme komp. Tak to nejde, dobře, jdeme dovnitř. A jako, dobře, ten začátek tady znám, protože jsem viděl demo u PewDieho, takže jako, až se tady leknu, tak to bude takové to menší leknutí, protože já tady z začátku vím, co mám dělat. A vy určitě taky, vy jste to viděli u všech těch ostatních lesplayerů, když si teďka říkáte, tyjo, smusa, prostě napadlo to natáčet až teďka. Mě to napadlo už předtím, jenomže jak to natáčel úplně každý, tak jsem to nechtěl natáčet v té době. Víte? Že to by bylo nuda. Jak to, že to nejde? Zamčeno. Pozval mě sem vůbec někdo? A proč je tady armáda? Blá. O, díra. Kam ta díra asi vede? Nějaký... No místa. Tak. Se na té hře úplně brutálně líbí, jak je to všechno zanimovaný, jo? Jak se vyloženě toto krásně vžijete. Já mám pečí z těch 50 FPS. A je to úplně brutálně zrnitý, to by mě docela zajímalo proč, asi nepřipadám zrnitý. No aspoň můj svět není tak zrnitý. OK, takže jsme doma. Dobrý večer. Takže, F. Oh, Night Vision. Night Vision, to mi připomíná House někde šuká. No, nebudeme zase tak hrozný. Jo. Jo, levej, já se to furt pletu, já jsem plnej kokotík. Otevří dveře. Ne, to je až takhle, jo. Myslím, že bude stačit jenom to tak nějak zmáčknout, ono to otevře samo a já s tím budu muset hejbat úplně se vším. No to mě z toho jebne. To já se tady budu otáčet. Jak se dělá taky to rychlý otočení? To já jsem taky viděl, že ono někde v ukázce. Nebudu se lekat, vždyť to tady znám, já neznám potom to všechno ostatně, a teď ten začátek znám. Nekoukal jsem na žádné lespláje, ani u Goga, ani u nikoho jiného, takže to bude veliká sranda. A jelikož já jsem strašný posera, tak to bude hrozný. To bude hrozný. Kradu! Paráda. Jasně. Oh, takže první zpráva o tom domě bude, že tu měl kurva někdo periodu. No jo. Když ženská neumí používat ty tampony, tak co s ní? Tak jo, dům hruzy. A pak se v tom ještě vyšlape a půjde s tím tady do pokojíčku. Kdo mi tady zabouk dveře? No, koukej, otevří ty šoure. No jo, už si tam dává ten tampon, no jo. Ženská je nemarná. Do kuchyně s ní. Tady to nejde otevřít. Něco tady vrže. Aha. Tak to není ta ženská. Dobrá,
Takže půjdeme do krvavý šacht. To jak se jí povedlo tohle? No, když to říká, tak dobrá, no. Hop! Night vision. Pavučiny. Když se mrkneme, jestli nám tady... To nejpadá na ženskou. Co je tohle to zač? Jsi podřezal péro nebo co? Obřízka, no jo. Je mi to jasné. Tak jo, co sem? No tady to asi nepůjde. Dobrá. Tak půjdeme sem. A tady se kurva leknu, já to vím, já to vím, já to moc dobře vím. Proč jsem se i tak leknu? Hej, já tady tu hru nepřežiju, opravdu, protože když už teďka... Protože to je ten, co tady visel? Když už teďka jsem to čekal, stejně jsem se leknul. Že to do hajzlu. Nešmatej na mě, ty prasátku, Já to já na tebe, ne, nechci, aby to na mě šohal. A tady ten je živej. No, moc ti to nedýchá. No, já vím, že vás zabili, ty taky vypadáš... Ježišmarja. Nevypadáš moc živě, příteli. Blá. Nezájem, já o tom napíšu reportáž. Já zmíním vás ve zprávě, pane. Budete tam? Nebojte se. Všechno tam povím, všechno. I ty toaleťáky dva. Ty všechny zajímají totiž. Je tam něco, je! Jak to, že takhle na začátku nám tohle to dělají? Já si myslím, že to je jenom v tom demo a ono, že to nebude takhle zdražit. Takže otevřít. Ho! No aha, tady to nikdo nestihl. Jen tak, tak, už bylo to hajzla stejně. A to je smůla, Prošlo jenom 30 fps, předtím jsem měl 50. No pořád je to plynulý, tak v pohodě. No stejně. Co tady otevřeme? Neotevřeme. Proč před námi utíká, když nám chce ublížit? To je trouba. Teďka to bude kurva nebezpečný, já to vím. Ale já mu teču, já se nebojím! Ty bys taky potřeboval nějakou, jak se to řekne, plastickou chirurgii, jo. Operaci obličeje, ty vole, aby vypadal trošku světu, příteli. Není mu, že krade hlavy. A tohle to je někdo jiný. A kdo pak si ty, můj drahý kamaráde? No, já jsem sem přišel napsat reportáž. Mám prý chránit svůj život, no a proto jsem tady, abych chránil svůj život a... Takhle přišel mezi ty chuje, co mě chtějí zavraždit a riskovat život kvůli reportáži. No, tady ty asi si taky měli chránit život. Guard your life, bitch! No a odsaď už to neznám. To jsme v háji. Já to rád nechci. Já budu tak strašně litovat toho, že tady tu hru musím dotočit. Pa, to stejné. Hele, vezmeme vysílačku, zavoláme švestky. Švestky! Tak hluchavky. To jsou ty, co mají bílý čepice. Tak ne. Dobrá, tady je taky prázdný a nic se moc tady nestalo, tady jenom usnul, ani není od krve. Trapáček, moc mu to nekrvácí. Dobrá, mrkneme se sem. Ty, já mám tak nutkání rozbíjet ty obrazovky. Dobrá, tak tady to je povědomí, tohle to je mi povědomí, to jsem taky viděl. Ty žiješ, viď? No jo. Jak to, že vy jste živí? Já vás dám na YouTube. Takže co byste pověděli ke svému příběhu, co tady děláte? Jak se cítíte? Bolí vás hlava? Vypadáte na to? On se vrátí. Vrátí se. Nevrátí. OK, takže co pak tady máme? Co to je? A karta! Kradu! A čus! Dobrá, takže máme blbost, se kterou se dostaneme někam určitě dál. Tady to podklouznu.
tak nepodklouznu. Doufal jsem to podklouznu, dám tabulátor, co to je? A blbosti, jasně, co mám, počkat, co mám udělat? I am inside. That's what, tak nic. Neleknu se, já vím, co přijde, neleknu se. A jsem tak klidný. Tenkrát se mi to povedlo. A co mám mačkat? Ať mě neřeklo, co mám mačkat. Joha, dobrý. Trobo, já jsem ti to neudělal. A neudělám, nejsem ten pravej. Sorry. Máš na lepší. Víte, tady to já jsem, nevím, kde jsem tady to viděl, tady tu část, ale byl jsem asi moc zvědavý. A to byl, tyjo, počkat, ještě nějaký, nějakou část musím znát, ale nevím, kterou. Nevím, ale vím, že prostě ten začátek jsem prostě viděl. Vozíček! Dobrá, ale vezmeme to tudy. Fuck you! Dobrá, tak tam nepůjdeme, budeme to... Nemáme tady navigaci, GPS, kam bychom měli jít? Čuky čuk? Do prdele. Já tam nahoru nechci. To ne. Dobrý den. Vy jste tak brutálně rozsekaní. Na malé sračky. Baterie! Fuck you, se zabuchly dveře? Ne. Já si otevřu. To byl průvan. Sobě. Dobrý den. To je v prdeli. To je v prdeli. Čuky-čuk. Zase zamčeno. Co tam provádí za těmi dveřmi? Ticho tam! Já to nechci vidět. Bla. Fuck you. Bla. To muselo dobře jebnout, to, že ty všechny povraždil. To byl úplný šílenec! Dobrá, mám nějaké memories, to číst nebudu. Co máme tady? To jsou další dveře. Do neznáma. Exit! Já chci pryč! No tak nechci. Dobrá. Půjdeme do security tady toho a tady toho blbosti. Píp. Otevřít. Zavřu za sebou, protože znám amnézii. Hrál jsem jí. Ťuky-ťuk! Sám to ale hacker! Security system. Ty vado, proč se to všechno loaduje tak pomalu? Ne, nešahaj na tu páku! To je čůrák. Tak jdeme ven. Co to? Fuck you! Do piči! No to si děláš, prdel, že hraju teprve 15 minut! Ne, já tady nejsem, To je ale špekoun. Zhubni a dej si buchtu. Vypadni ty. Buštíčku. Co, čekáš na pozvání? Ok, a co teď? A co teď? Hoho! Já jdu pryč, já jdu domů, naschledanou. A půjdu sem, tady to bude fungovat. Otevřený dveře, to je krása. Dobrá, tak co tady? Otevřít dvířka, ty vole, já nemám zámek, teda klíček. Ať je to tady už otevřený. Dejte mi klíče. A díra, skvěle. Jsem ale tyjo, hubenej. Nejsem takový špekou nějakou, no jo. Já se tady tu neprotáhne. Trouba. Nemáš rád tolik dortu. Lalala. Vidím kulový. Tak půjdu dost. Bla. Nekecej kraviny. Ty, co tu, kde to jsem?
Pip. Aha. Musím zapnout dvě blboviny. Další mrtvola. Ty, já to normálně reloadnu. A. Hnedka je to full HD. Tohle to je tak, hele, to bude první pumpa. Píp. Papara papapapa. Tak se schovávat pod postel. No to si děláš, prděl, ale opravdu. Já jdu pod postel. Netuší o mně. Nebo já jsem pod postelí. Taky jste se jako malý schovávali pod postel? Já ne, byl tam prach a pavouci. Svině. Tam jsou baterie. Do píči! Do prdele! Jak se dostanu pod postel? To je jiný, ten má klacek. Nebo kládu. Jak jinak to nazvat? Běž domů. Běž domů. V pohodě. Ne, než se kouneš pod tu postel, ty šoure. No, to bych ti radil. Naschledanou. Lezu ven. A kradu baterky. A, to je krása. Já ho tam nevidím. A on na mě potom vyběhne hrozně. On ty dveře vyrazil, ty se nedej teďka zavírat. No to je teda kus zmrda. Ty jole. Já se teďka bojím kamkoliv jít. Do! Hej, ať jde domů. Tam chci jít ale já. Ty zmrde, vypadni. Ty se s nima nemůžu prát, že ne? Já bych jim to natřel. Vzal bych jim tu kládu. A dostal bych strašně přes zubu. Takže já se zkusím mrknout tamhle. Reload, bitch. Dobrá, tam rozhodně nepůjdu, nejsem úplný kokot. Já jsem refreshnul jenom jeden. Co ten druhý? Musím hledat jiné dveře. Že tamhle byly jedny. A tady jsou ty druhý, jo. Ne, nasrat. Nasrat, pane. Fuck you. Tady to aktivuju. Jsem aktivátor, vole. Ne, on vezme určitě tu první, na tomu seru. Já vezmu tuhle. Nebuďme jak kokoti. No, už se sem vrtá. To je blbec. Neumím si zakliku. Ježu, ale jak to je, ty dveře tady nebyly vyražené už předtím? Co pak jsem nikdy nechodil? Kam chodí srát? Ne? Co by se stalo, kdyby mě otevřel tady ty dveře, by mě zabil? No, táhni domů. Blá, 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 blá. Ne. Nebuď blbej. No jo. Přítelkyně telefonovala. Protože už nechce nikdy vidět. To bych se posral, kdyby teďka stál přímo přede mnou. Kde je? Tam nemohl takhle se rychle zalíst. Nebo jo? Do prdele! Píp! Ty vole, tak jo, no. Já jdu tamhle. Tam to bude fungovat. Tam se mi to líbí. Aha. Proč? Co tady mám teďka dělat? Nedělej si ze mě prdel! Chci baterky. Kde jsou baterky? Aha, baterky. Ne. To je tak blbá hra, tohle to. Hele, ale už máme 23 minut. My jsme mohli pomalu končit, ne? Ne, tak dobře, až odpípu tam tu blbost. Tyve, jak to nějak zapnout najednou, ne? Jsem to ale plazívka.
Dobrá. Jdeme sem. Ty vole. Ne, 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 ne. Tohle tady je páka. Tady, já jsem něco udělal. A tady já se nemám kam schovat. Do prdele! To je teprve začátek, to je teprve začátek. Já tady tu hru zbožňuju, to je paráda. Otevře tu druhou, otevře tu druhou, otevře tu druhou, otevře... Na to se napiju. V obyčejný vody, nebojte, žádný alkohol. Dneska jsem střízlivý. Pomalu, ale velmi pomalu, vyhlednu ven. Dobrý večer. Dobrý, už odešel. Už za čáru, má ze mě strach. A nebo smrdím. Každopádně odešel. Ty vole, dobré. Je tam něco? Vidíte tam něco se pohybovat? Jo, jo, jo. Ty vole, ať odejde. Ty vole, ale opravdu ani nesere. Ok, jdeme na to. Dala. Teď se nemám kam schovat. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Teď já se tady nemám kam schovat. Tamhle šachta. Tam, a kurva, už je pozdě. Já tady umřu. Prosím. Mé modlitby byly vyslyšeny. OK, OK, OK. Ať není přede mnou. Dobrá, budeme si hrát na hrdiny, já to v okolí něj proběhnu, zmáču toto skrovený tačítko a půjdu domů. Má to v zápěstí ten kokot. Ježiš, to je šour. Tak to nebudu probíhat, když o mě ještě neví. Kam zmizel? Na skledenu. Tak, jdeme to zmáčknout, vole. A co jsem proved? Co jsem proved? Já to nebyl! Já to nebyl, přísám! Kam teď? Kam teď? To byl blbej nápad, to byl ale blbej nápad. Tady pod postel. Nemá tušení, že má mě. No tak nevím, na to nějaký rým. La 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 la. Já nevím, kam mám jít. Ale až na to přijdu. Tak. Tak budu veselý. Hej! La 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 la. Kam teďka, do prdele? Mám se vrátit? Nebyla by to kokotina? Ale tak, jo počkat, já jsem nahodil proud, vole, takže já to jdu znova hackovat. Já jsem takový hackár, hacker, víte? La la la, jdeme hackovat. Takže já jsem zapnul proud a budeme velký hackeři. Tak jo. V
Doufám, že tady zase nebude ten špekoun. Ty buštíku. No jo. No jo. Jdeme hackovat. No to si dě... Nech, pusť! Ty... I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. Teda nevím, proč mě nedoboval zrovna takovým svinstvem, ale líbí se mi to! Accept the gospel, and all doors will open before you. A nevím, proč je tady ten se mnou, asi se mu líbím. Je to gay? Jako Gogo! Dobře, Gogo není gay. Já jsem rád dneska kvůli, že na ten náš díl z Happy Wheels, jak jsme natáčeli, říkali jsme, že Gogo je hrozně teplý. A kde to sakra jsem? Ne, počkat. Dejte konec tady toho partu prvního. Já myslím, že jsme no, v cukárně. Ale oni nám nechali kameru, tak se nám nejebne úplně. Můžeme se koukat na starý záběr a pouštět se je pořád dokola. Tak já nám nejebne ještě víc. To je skvělý. Každopádně, mně se tady hrozně moc líbí. Rest in peace. Ano, odpočívej v pokoji. V pohodě. V pohodě, byl jsem tady už docela dlouho, ale líbí se mi tady. Vypadá to, že jsem se i párkrát počůral. Možná i posral. No, ale každopádně, konec tady toho partu, už to natáčím kurva dlouho. Opravdu dlouho, takže... Ano, za chvíli bude No, že part 2 prostě bude po nějaký době. Ale nebude to trvat díl jak týden, takže čus!